Takže dneska si ještě ukážeme, teď jsem volal o to víčko na tu expansku. Tak mi tady bude dovezeno a po případě jiný vůz, když tam bude, no, takže se musíme spolíhat a doufat. Neustále mi kasa píše, že zadní ořezává, zadní jebátor na lístky, že je furt ucpanej, je tam furt založený lístek, jo, takže jako nevím, nevím proč, já mám za to, že zkusíme si tisk, jestli nám to půjde. Normálně funguje. Nicméně, abyste viděli, jak to taky vypadá, ten ořezávač, jak se čistí a tak dále. Ta ořezávač má s tím ořezávačem. Ten je bátor, tak se do něj podíváme. Máme si příslušný svazek klíčů, který bohužel tahám sebou. Najdeme v něm ten správný velký klíč. Tak my se do něj nedostaneme. Takže bych si spletl klíč. Zkusíme najít ještě ten druhý. Tenhle. Ten tam taky nejde. Tak se do něj nepodíváme, jak se zkusíme tenhle. Tenhle si sem bude ten klíč pasovat. Taky s ním neotočím. Tak. Tidelands. Vlastně koukáme dovnitř, tamhle se vlastně strká lístek. A tadyhle vzadu máme, jestli to bude vidět, koupacičku. Jo, ty když se dotkne lístek, jo, tak nám to označí. Jo. Kolečkem si nastavujeme pásku s tím, že ta páska se dá vyndat a vyměnit, ale nebudeme blbnout. Takže pak jsme z toho vždycky všichni úplně upatlaný. Jo. Já tam dám lístek. A když bych ho strkal semhle, jo, vedle, tak nejde, ale když ho poposunu, tak se do toho píšku, tak už se nám spustí. No nicméně, jak se vyndává. A to, jestli to bude, bych to sundal. To bude takhle vidět, zkusíme to něčím vypodložit. Jo, tak zatáhneme ten puntík a vysadíme ho. Jo, a ořezávač můžeme vzít, teda ořezávač, můžeme to vzít a vyměnit. A zase když ho tam dáváme, zase nasadíme a zarazíme. Drží. Tak. A je to. Ale že je to jednoduchý. Horší je to pak, když začne mlátit. Tak to asi tak všechno k tomuhle. K tomuhle věci.